Vygeneroval jsem si svět a budu natáčet Minecraft. A podívejte se, kde jsem se zjevil. Předpokládám, že ty videa budou 10minutový, aby se to tam no, aby to tam bylo, prostě 2 videa, dvakrát, 2 videa, takže myslím si, že jestli tu nejsou žádné stromy, takže se vygenerujeme nový svět. Ale houba mi jedna spadla. A nebo bychom mohli bydlet v houbě. To by byl taky nápad. Ale musí to být nejspíš stromy. Tak jestli to máte někdo originál, já originál nemám. Prostě jsem si našel na internetu ten skin. Takže jdeme se vydat dál. Já nemám žádnou houbu. Fakt? Tak si ji pozabijeme. Myslím, nikdy jsem nenašel tu houbu. Seká se to, musíš výkonný počítač, ale jsem tam uvidil, že... Ne, sakra. Ježiš, to jsou... Maso. Aspoň maso, to mi stačí. Doufám, že to bude někde třeba. Počkej, bude to normální? Jo, normální hlína. A myslím, že souktačem jsem četl na forum, kde to jde vykopat souktač. Tu trávu. Já moc o Minecraftu nevím, co to je, protože já moc na forum nejsem, ale myslím, že si vygeneruju nový svět. Protože tady mám what? No, hele, tak budu plavat. Nebo ne, vygeneruju si nový svět. Na chvilku vás to stopnu. Takže jsem si vygeneroval nový svět a už jsem konečně to dřevo. Takže si vykutám nějaký dřevo. No, like. Ale jestli byste chtěli, tak napište pod popisek videa. No, prostě si napište, co byste chtěli natáčet. Mám třeba, jestli chcete natáčet Minecraft. Potom jsem vydal ještě Fetch a Fidget. Jenomže on mi někdo zjistil heslo, takže už to. Takže takhle zní můj hlas, jo. V tamtých videách jsem neměl hlas, protože jsem to ještě neměl na to naladěný. A jestli do toho moc funím, takže já nevím, tak mi to napište. Pak bychom se mohli usadit. Jo, a hraju na 1.3, takže to mám jiné dřevo.
10 odběratelů budu točit takový už. Budu točit, jestli chcete, videa takhle. Počkej, na co hraju? Hraju na písmu. Normál. Budu hrát na normál, jo? Ježiš, já nemám zapnutý vody. To zvuky. Já hraju. A to budu mít takhle. Music nebudu mít. Ale jestli byste chtěli music,